Šarokrásný den ti přeje šamanka s dračí energií v srdci a přináším ti výklad karet na další týden, tedy od 6. do 12. března. Připravila jsem si pro tebe poselství draků a orákulum šamanského snění. Z draků přiletěl velký mistr, Platinum, který říká: jsem strážcem všech tajemství. Tento nádherný drak je strážcem atlanteánských chrámů a zná celou naši historii. Ví o všem, co se událo během atlanteánské éry a může tě magicky přenést do jakékoliv doby. Jeho poselstvím je: znám a ochraňuji tajemství, která jsou pradávná jako vesmír samotný. Jsem tu, abych tobě i ostatním toto dávné vědění předal. Tato moudrost byla po celé věky skryta a upadla v zapomnění. Nyní je čas, aby si povolala zpět a znovu získala dávné vědění. Tak jako u mnoha dalších věcí, i u této stačí, že o to vnitřně požádáš. V průběhu meditace ti Platinum ukáže vše, co se toužíš naučit a na co si chceš vzpomenout, a naladí tě na novou energii čaker. Provede tě jejich systémem, jejich barvami a vlastnostmi. Ukáže ti tvůj léčivý potenciál a pomůže ti, aby se s ním co nejvíce propojila a tak očistila nižší vibrace fyzického a duchovního těla. Ukáže ti cestu, jak se stát odvážnou duchovní bojovnicí. Nádherný drak. A z orákula šamanského snění vyskočila karta s číslem 57, vzdálená brána, která značí dědictví a odkaz. A když se ti ve výkladu objeví karta vzdálená brána, je to jasné znamení, že se máš otočit k horizontu a vydat se za svou budoucností. Teď pouze přešlapuješ na místě a víříš prach. Nikam se neposunuješ. Důvěřuj, že když vykročíš dopředu, dojdeš do svého vysněného cíle, na který si zapomínala kvůli každodenním starostem. Karta vzdálená brána ti chce naznačit, že něco končí a máš za sebou zanechat to, co již nepotřebuješ. Slétni za sebe minulost jako starou kůži, která dosloužila. Neváhej, překroč odvážně práh a budeš odměněna. Zůstaneš-li na místě a tuto příležitost nevyužiješ, přijdeš o ni. Brána je otevřená a před tebou se rozprostírá krajina tvého nového života. Vejdi do ní, protože čas se krátí. Neotálej s tím. Vzdálená brána tě chce přimět, abys plně projevila všechny své dary a talenty. Je to pozvánka do posvátného prostoru, k novému objevu a přijetí výzev i příležitostí. Není to však promoce. Nedostaneš jinou odměnu než to, že budeš moci prozkoumávat. Vydej se do nových míst.